7, 6, 5, 4. Takže pozor, dráha už je hodka, pravděpodobně to bude klouzat. Takže velice super na prvnu a první karambol jsou zde. Takže vše, dva jezdci, zpustím závěsu za sebou. Takže pravděpodobně Tomáš Juřica a Tomáš Novotný, kteří na konci rovinky měli co dělat, aby to ubezdili. Takže je to velice citovka na klině. Kájem Novotný se samozřejmě snaží předjet, ale neriskuje, čeká na hodnou chvíli. Takže vedoucí trojice na rovině. Na konci zatáčka přibrzdění. Takže pořadí první minuta, jedna, dvě, sedm, pět, čtyři, tři, osm, deset, devět. Takže Tomáš Juřica stál v čele, ale se to z toho závěsu za ním. Právě Novotný. Takže jestli jsou pod svíčkou. A na třetí místo se nám dostal Kamil Boležal, čtvrtý Kamil, pátý Michal Vévoda. Takže Kára Novotný ale čeká na hodný okamžik přebětí vedoucího jezdce. Zkouše budučka s kolem. Zároveňce jsou pořadí jedna, dvě, čtyři, osm, sedm, tři, devět, pět, deset. Kája Novotný opravdu hledal každou skvělinku, ale Tomáš Juřica jde za to individuální stopu a nenechává tam prostě po nějaké podjetí. Takže jezdci opět pod svíčkou, dopoví, že na chvíli metra od sebe a teďka Kája Novotný se to pokusil, ale nevyšlo to. Tomáš Juřica stále v čele. A ta drobná chybička Tomáše. To je opět taková, ale velice fair play. Pořadí po třetí minutě. Jedna, dvě, čtyři, osm, sedm, devět, tři, deset, pět. Aj. Takže velice těsný souboj, dokonce na minutu 10. Pořadí po čtvrté minutě 2, 1, 8, 4, 7, 9, 10, 5, 3. Takže Kráno je přece o něco rychlejší než Tomáš Juřica. Pohodlil mu kousek, ale zapomněli jsme na třetího Honzi Kamily, který jezdí se ztrátou 4 vteřin na vedoucí jezdce. 30 sekund do konce jízdy. Takže není to zase taková ztráta. Vedoucí jezdce nájezdí do posledního kola. Takže Kára Novotný si
pravděpodobně vítězství v tom finále je konec. 10. Konec. 5. Konec. 1. Konec. 3. Konec. 8. Konec. 4. Konec. 7. Konec. 9. Konec.